Už to balíme. Zhruba za 22 minut tam budeme. Kamarádský. Ale když to půjde, jako kapu, když to nepůjde. Kdo mi šáhne na prozim, vím, že to může jít až kamarádský. Až dál. Já vím, že když si to dovolí někdo ke mně, tak já můžu taky. A na tykačku vždycky. Pojď sem! Já tě vidím, Kamču, víš? To tady měla napsat vždycky, na vlastní nebezpečí. Chcete pití, dají vám pití, chcete kafe, čaj, udělají vám, holky se vás postarají. Už to nebudeme dělat formou, že každý přijde a je v tom bordel potom, jo? A pak je hlavně bordel všude. Myslím, že nás tady není 500, aby jsme se nedomluvili. Máš chuť na klobásu, máte tam klobásu, máte tam utopence a máte tam gulašovku. Co chcete si dát, si dáte. Sodovka, můžete, dobré, můžeš, pátra. 360 video. Takže představím přehledu. Stoupneš si na kruh, rozumíš, vedle tebe šáhne ti na pedel a teď se to rozjede. Ty u toho řveš, hola hela, vodka, bum, prás, video, patra, svěří, stáhneš do mobilu hned, můžeš to sdílet. Na mě podádá, lepší než nějaký fotky. Fotky se dneska udělá hrdo, jsou to vypovádačky, ale video, můžete si vybrat jakoukoliv vlasku, kterou potkáte, pojď, video, jedem, bez problému. Jsme na Ostravsku, tady se s tím nesereme, jedeme bomby, není čas. Víte, jak to myslím? Každopádně vám všem dneska přeju, ať si užijete skvělý den.